Krásný den. V dnešním videu bych chtěla hovořit o tom, jak je to, když tvoříme, háčkujeme nebo vytváříme jakýkoliv jiný rukodělný výrobek nebo třeba umění v tlaku. Jak moc je to jiný oproti tomu, když máme dostatek prostoru a energie, než když jsme v tlaku, ať už v tlaku, který na sebe vytváříme sami, nebo v tlaku, který na nás vytváří někdo z okolí. Já se jmenuji Šárka Doležalová a pomáhám ženám nacházet si cesty k tvoření prostřednictvím háčkování, tak aby mohli uvolnit a rozproudit svoji kreativní energii, aby si dovolili mít taky nějakou zálibu a čas pro sebe a byli tak naplněnější a spokojené ve svém životě. A to téma tlaku vnímám jako hodně důležitou věc a hodně jsem si to prozkoumala, když jsem dokončovala v létě jednu zakázku. A dokud jsem si plynula, tak se mi pracovalo hrozně dobře. Věděla jsem, kdy mám termín k odeslání, měla jsem pořád dostatek času. A já často dělám to, že přeskakuju mezi objednávkama, respektive mezi těmi projekty přeskakuju. Jo, že chvilku pracuji na něčem a pak se přesunu na další věc. A taky se dívám na ty termíny a když něco je víc prioritní a je to třeba krátkodobá záležitost, tak to udělám, protože vím, že na větší projekt mám víc času a že to všechno stíhám do domluveného termínu. Ale stalo se mi vlastně v tom plynutí to, že se mi ozval klient, a jak se mi daří při té práci. A já jsem najednou cítila, že jsem se dostala do tlaku. A nemyslím si úplně, že mě dostal do tlaku ten klient. On se vlastně jenom zeptal, ale já sama na sebe jsem začala vyvíjet tlak a říkala jsem si, tyjo, tak on už se ptá, on už to asi potřebuje. A uvědomila jsem si, že jakmile já jsem na sebe začala vyvíjet tenhle tlak, že se mi pracuje mnohem hůř, že se mi nedaří dostat do flow a že si tu tvorbu moc neužívám. A že už je to najednou vlastně úkol, který je potřeba splnit, musí se u toho spěchat a úplně tam nevzniká takovej ten prostor, který si myslím, že bychom si u té rukodělné práce aspoň bychom měli mít snahu si ho udržet nebo vytvořit. Jo, jako jasně, že občas se do toho tlaku dostaneme, že fakt jako potřeba máknout a udělat to, ale pracovat neustále v tlaku je strašně náročný. Jo, a jinak to mají ženy a jinak to mají muži. Muži jsou výkonoví a vlastně je jim ten výkon přirozený. Muži plní úkoly a mají na to tu kapacitu a energii. Ale my ženy ne. My ženy víc plyneme a většinou taky řešíme víc věcí zaraz. A minimálně domácnost a péči o všechny ty věci, které s domácností souvisí. A pokud jsme matky, tak ještě vlastně zajišťujeme ty děti. A je pro nás těžký být dlouhodobě ve výkonu. A je to hodně vidět v dnešní době, že jsou ženy zaměřený výkonově, ale taky je vidět, že jim to nesvědčí. Vlastně žena, která je dlouhodobě v té mužské energii, v tom výkonu, vlastně ztrácí tu ženskost. A mně se to hodně propojuje tady při háčkování s tím tlakem. Pomohlo mi hodně vykomunikovat si s klientem, jak to teda je s tím termínem, jestli nám platí ten termín, na kterým jsme se domluvili, protože já s ním počítám a rozhodně ho stihnu. A jestli je to pro něj v pohodě, že mu to pošlu přesně na ten termín, jak jsme se domluvili. A klient odpověděl, že ano. Takže já jsem jako zase mohla ten tlak povolit a uvolnit se v tom. A zase si tu tvorbu užívat a rozložit si to. A nesnažit se to vydřít. Kdo mě znáte, tak víte, že mám 3 malé děti a toho času na tvoření není tolik. A
často není možný udělat to tak, že na to teda sednu a udělám to za jeden den, aby to bylo hotové. Prostě dělám to dlouho, beru si delší čas na zakázkovou výrobu, protože nechci pracovat v tom tlaku a chci být já v pohodě, já v plynutí, chci na to mít dostatek prostoru, abych nebyla ve stresu, protože když to tak není a jsem ve stresu a jsem v tom tlaku, tak nejsem v pohodě a tím pádem nejsou v pohodě ani děti. Není v pohodě rodina, není v pohodě klima doma a všem nám to je těžko. A vlastně to nemáme, nikdo z nás to nemá zapotřebí. Jo? Jsou situace, kdy není jiné volby. Ale moje snaha je nevytvářet ty situace často. Nevolit si je. A já tě teďka zvu, aby se zamyslela, nebo třeba zamyslel nad tím, jak to máš ty, když se dostaneš do tlaku. Jak se ti pracuje, jak se ti tvoří něco novýho, když na sebe vyvíjíš ty sám tlak, když ten tlak jde zevnitř. A nebo jak se ti tvoří něco novýho, když na tebe tlačí někdo zvenku. Chce se ti, baví tě to, jak se u toho cítíš, co u toho prožíváš, jak na to reaguje tvoje tělo. To je hrozně zajímavý taky pozorovat u toho háčkování vlastně, nebo u jakýkoliv vlastně fyzické práce, co se děje s tělem, když jsme v tlaku. A ono to tělo reaguje, i když jako pracujeme hlavou, že jo, jako potíme se, jsme nervózní, neposední, jo, každý zažívá jiný pocity, ale když budu konkrétní k tomu háčkování, tak to často ani nejde. Zkus to vypozorovat. A jestli háčkuješ, můžeš si zkusit vyrobit situaci, kdy se dostaneš do tlaku a můžeš u toho pozorovat, jak ti je. Oproti tomu, když jsi v situaci, kdy můžeš plynout a máš dostatek prostoru a vlastně je ti jedno, kdy to bude hotový. Jo, máš na to ten prostor. A pozoruj v tom tlaku, pozoruj ruce. Co se děje? Jestli se potí, jestli je v nich třes nebo jemný záškuby. A pozoruj, jak ti plyne práce. Jestli ti to plyne v těch rukách, tak jako když máš tu pohodičku, anebo jestli třeba se ti na vedoucí ruce zadrhává příze, a nebo jestli se ti na háčkující ruce, jestli ti padá často z ruky háček, zasekáváš se, vypadávají ti očka, vytahujou se ti nitky, nebo třeba začneš mnohem víc dotahovat. A ty uzlíky, ty sloupky, které jsi dělala předtím v klidu, jsou najednou trošku větší a volnější, než ty sloupky, které děláš v tom tlaku. Zkus tohle všechno pozorovat a třeba si to někam můžeš i napsat, anebo to prostě jenom prožít a uložit si to, protože všechny tyhle ty prožitky si tělo pamatuje a ví o nich. Někdy pomůže si to napsat, aby se to všechno zvědomilo. A když budeš chtít, tak mi můžeš napsat třeba na e-mail, na co jsi přišla. Jsem hodně zvědavá na tvoje postřehy a budu ráda za jakoukoliv zprávu, jestli pro tebe třeba video bylo přínosem, jestli jsi objevila něco, co si dřív třeba nespozorovala. Takže jestli chceš, tak mi klidně napiš na mail šárka@shahado.cz bez diakritiky a já ti přeju hezký den.